Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdraví vás Svítek na svobodném vysílači. Posloucháte Hovory u Klábosnice. Je 19. hodina odbyla, takže jsme tu opět zpátky. Chcete se rozvědět pár zajímavých souvislostí o historii nebo proč se politické satyře daří napříč staletími? Zůstaňte naladěni na svobodném vysílači. Dnešním hostem bude totiž spisovatel, historik, ale také i vášnivý horolezec Vlastimil Vondruška. Právě on bude naším společníkem v následujícím programu. Pane Vondruško, vítejte u nás a děkujeme, že jste přijal naše pozvání. Dobrý večer. Vlastimil Vondruška se narodil v Kladně roku 1955. Absolvoval gymnázium a poté obor historie a etnografie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. V roce 1982 ukončil vědeckou aspiranturu Československé akademie věd. Je autorem mnoha výstav, působil také v Národním muzeu. Od roku 1990 se kromě podnikání věnoval také literatuře a publicistice. Vy umíte o historii nejen napínavě a poutavě psát, ale i vyprávět, o čemž se budeme moct přesvědčit právě v zápětí. Ale jak došlo k tomu, že se historie stala vaším koníčkem? Protože přece jenom ve školních škamnách každý z nás prošel nějakým memorováním letopočtu panovníků, ale jenom málo učitelů dějepisu se snaží akcentovat v osnovách i jaksi osobní rozměr nebo nějaké širší souvislosti, aby žáky upoutali. Na obranu dějepisářů je také třeba podotknout, že na tom dohdy nezbývá čas pod tím, co všechno je nutné probrat v rámci toho jednoho školního roku. Ale co vás konkrétně přivedlo k historii? Četl jste už v mládí třeba nějaké historické romány, nebo ty pohnutky ve vašem případě byly jiné? Víte, já nevím, jak učí dějepis dnes, ale já pocházím ještě z generace, kdy jsme tedy měli pány učitele a paní učitelky, kteří nám ty dějiny přibližovali, alespoň mě, teda velice někdy příjemným způsobem. Oni také ty osnovy, zvlášť pro ty starší dějiny, byly takové trochu asi volnější, ono přeci jenom dneska se zřejmě akcentují spíše věci jiné, takže v té škole to bylo docela příjemné, ale navíc já jsem byl k dějinám a jaksi k úctě k dějinám veden doma, protože moje maminka milovala historii, četla historické romány, dokonce jako malému chlapci mě četla různé historické příběhy. Takže já jsem dokonce pak v určité době na té škole měl tak ne ambici, ale četl jsem i věci, které nebyly povinné, takže jsem pak občas měl pocit, že vím někdy o tom i více než náš pan profesor na dějepis. Takže já profesory to vnímají nelibě právě. No, měl jsem dva. Jeden byl vysoký 149 cm, ten to nesl velice nelibě. Pak jsem měl druhého, který naopak, to byl vynikající člověk, on navíc ještě byl profesor českého jazyka, takže už v jeho osobě to bylo takové zajímavé spojení a s tím jsem si opravdu rozuměl a ten mě naopak hrozně podporoval, to už bylo na gymnáziu, který podněcoval, navíc mě zásoboval literaturou naprosto takovou tou, kterou běžné děti nečetly, takže mě jaksi cpal Romaina Rolana a Marcela Prousta a Galsworthyho a prostě všechny tyhle velikány, takže já jsem obdivoval klasickou literaturu i starší dějiny, takže ono se to nějak propojilo, to rodinné zázemí s tou školou. Vy jste byl literárně činným už od mládí, kdy jste psal pro různé populární a odborné časopisy. Co tvořilo hlavní náplň vašich článků? Musel jste striktně dbát na to, abyste rozlišoval, teď píšu do odborného časopisu, tak abych se nedopustil nějakého zjednodušení, které by historiky popudilo nebo pohoršilo a tak dále. Musel jste si na to dávat pozor? Tak já jsem hlavně vlastně v době vysokoškolských studií, pak na akademii a i v tom Národním muzeu, tak hlavní část mé produkce byly vědecké studie, takže tam člověk jako samozřejmě si musel dávat pozor na to, co píše, protože jsem publikoval více než 50 odborných studií, dokonce jsem obdržel i cenu literárního fondu za jednu z nich, ale jaksi pro takovou relaxaci občas jsem napsal buď něco tedy populárně naučného, ale u těch věcí populárně naučných, tak tam zase, že by člověk popuzoval své kolegy, to je v podstatě zjednodušení toho, co píšete odborně, tam jaksi byste se asi mýlit neměl, ale zkoušel jsem i povídky. A to bylo pro mě hrozně zajímavé, protože to byl úplně jiný žánr a já samozřejmě ze začátku jsem trochu válčil s tím,
jakou míru stylizace si mohu dovolit jako historik, pokud chci psát historickou povídku, protože ono to sice vypadá svůdně, je-li člověk historik, píše historické příběhy, leč povídka není vědecké dílo. A tam vždycky musíte pracovat se stylizací, protože musíte najít ideální rovnováhu mezi fiktivním příběhem a realitou. A často musíte samozřejmě tu fiktivní část, nebo musíte, vždycky upřednostníte před některými těmi reáliemi, takže samozřejmě věcné věci musí být správné, ale je spousta věcí takových těch vztahových, nebo musíte pracovat s fiktivními postavami, které se třeba i v té povídce potkávají s historickými osobnostmi, no a pak se musíte snažit vybalancovat, aby to jejich setkání bylo jakž tak věrohodné. Takže ona, beletrie je stylizace, no a každý, kdo chce psát historické příběhy, tak musí si podle mého názoru velice, velice pečlivě promýšlet, kam až v té stylizaci může zajít, aby to nebylo historicky špatně, ale aby to bylo současně pro čtenáře přitažlivé a hlavně srozumitelné. No právě, protože přece jenom populátoři čehokoliv, se jedná nejenom o literaturu, historii, ale třeba i meteorologii nebo astronomii a tak podobně, nemají příliš na růžích ustláno, často musí sklouzávat k určitým rozvolněním historických událostí, zjednodušení, tak aby ten text nebyl příliš těžkopádný, což se ale může setkávat s nepochopením u těch serióznějších historiků, badatelů, které si představujeme jako přece jenom takové ty suchopárné typy bádající kdesi v archivech, v knihách, v dobových materiálech. Nesetkáváte se s ničím podobným u vašich kolegů historiků z branže, že příliš fabulujete, jaksi? Ne, víte, já myslím, že o té vědecké obci máte trochu zkreslené představy. V každém lidském oboru najdete pedanty a najdete lidi velkorysé. To platí jaksi jak o řemeslnících, tak i o vědcích. Takže i v té vědecké obci najdete spoustu historiků, kteří jsou opravdu šílení pedanti a kteří se hádají i se svými odbornými kolegy o tom, že ten pes měl uši 2 cm a ne 2,5 cm dlouhé. Takže, ale pak jsou tam jako lidé, kteří naopak historii milují a kteří v té historii nevidí právě jenom ona zbožňovaná fakta, ale vidí v ní příběhy, vidí v ní osudy, vidí v ní emoce. Já jsem měl štěstí, že jsem měl na vysoké škole několik podobných profesorů na ty starší dějiny a s některými z nich se dokonce ještě teď po mnoha letech buď jsem se potkal, nebo tedy jako s jejich dětmi, a tak vím, že mnozí z nich mé příběhy čtou a nikdo z nich mě jaksi nemistruje pro to, jestli tam je nějaký detail špatně, ale vždycky se diskutuje o takovém tom stylu doby. No a ten styl doby já popisuju samozřejmě naprosto přesně. Takže nemyslím si, že by tenhle problém byl fatální. On je mnohem fatálnější, když se do vás začnou navážet různí amatérští historici, což jsou takoví lidé, mnozí, kteří jaksi znají opravdu určitou sumu faktů a znají je výborně, ale nemají takový ten celostní nadhled. Takže oni vlastně neocenují. Ano, oni neocenují to, jestli popisujete historickou dobu dobře nebo špatně, ale zaštípnou se třeba na tom, že protože jsou milovníci genderu, takže tam popisují špatně vztah muž a žena ve středověku. Což samozřejmě nepopisují. Akorát je to věc od ta, že zvlášť z toho období předhusického, ale ještě i z té doby renesance, máte dochovánu jenom velice omezenou sumu pramenů. A teď záleží na tom, jak je interpretujete. Takže ze stejného pramene milovník lidských práv a ten, který si tedy myslí, že ta lidská práva jaksi nelze zase takhle zbožívat, tak každý ze stejného pramene si odvodí jiný závěr. Tak, což chápou profesionální historici, ale těhle amatéři ne. Oni prostě vytvořili nějaký názor a to je, tak to je. A kdo to tak nepopisuje, tak se mýlí. Takže spíš se setkávám s touhle kritikou, ale obecně musím říci, že je velice ojedinělá. Naopak z 99,9% svých čtenářů si rozumíme a navíc já, i když píši tedy v historickém hávu, tak se pořád snažím, aby to byla literatura hodnotná, jazykově, strukturálně a tak dále, protože vy vytváříte jenom určité kulisy.
Snažím se, aby ty kulisy byly co nejvěrohodnější, ale vždycky se snažím upřednostnit pochopitelně příběh. A vy, když napíšete knihu, máte její finální podobu, řekněme, v rámci těch kulis vyprojektovaný určitý příběh, dějovou linii a tak podobně, charakteristiky postav, úplně prostě kompletní knihu. Čtete ji potom kolikrát znovu, abyste si utvořil právě různé korektory jazykové souvislosti, tak aby to bylo opravdu dokonalé podle té struktury jazykovědy a tak podobně? Tak nejdřív budu reagovat na to slovo, které jste říkal, vyprojektuju příběh. Já ho neprojektuju. Ono, když píšete knihy, tak teoreticky existují dva naprosto protikladné přístupy. Jeden z nich je právě onen projekčně konstrukční, kdy vy si dopředu promyslíte osnovu, vytvoříte si algoritmus, vymyslíte si charaktery postav a teprve, když máte celou tuhle projekční práci hotovou, tak teprve pak začnete psát a vlastně tu konstrukci jenom oblepujete detailama a dialogama. Takhle třeba píše Dan Brown a další. A to je poznat z té knihy, třeba když říkáte, že tak píše, nebo to jste někde četl, nebo to je poznat z té knihy, že tak to píše? Ne, to já třeba někdy vím, jak Dan Brown popisuje svůj způsob práce. Jo, takhle. Ono, oni to ti autoři i vykládají, prostě to je to zase není úplný tajemství. Jasně, a pak je tedy druhý opačný přístup, což je způsob, kterým třeba píšu já, nebo kterým psal třeba George Simenon. A to je způsob imaginativní. Vy si vytvoříte jenom určitou ideu o prostředí, o typu zápletky, o charakteru hlavních postav, ale nic dopředu nepromýšlíte. Takže nevíte, jak to dopadne? Nevíte, jak to dopadne. Aha. Vy si vymyslíte pouze start, jako by se vám otevřelo okno, vy do toho děje vstoupíte a pak s těmi postavami ten příběh prožíváte a on postupně tedy generuje tu cestu k řešení. Takže i když píšu detektivku, tak sice mám orientační představu, kdo by mohl být vrah, ale nejsem si tím nikdy jistý a někdy to skutečně nakonec je někdo úplně jiný a je to vždycky lepší. Protože prostě ta logika toho děje to potom jako vede třeba jiným kanálem. Čili třeba takhle psal Simenon nebo i Agatha Christie. Třeba Agatha Christie má ty své detektivky nesmírně geniální, tam má zápletky, kombinace, úplně klasické zápletky. Navzdory tomu ona to nepsala architektonicky, ona to psala imaginativně, jí to prostě napadalo teprve v procesu toho psaní. Takže já teda ty příběhy nekonstruji, já je píši takhle imaginativně. No a tím je dáno, že se snažím nějak si zachycovat tedy ten děj tak, jak v té hlavě běží, takže je pochopitelně pak při čtení člověk musí nějakou drobnost opravit, ale filmařským jazykem píšu na první dobrou, to znamená, jasně, pak už to nepřepisuji a jen výjimečně upravuji nějaké formulace tu a tam něco, jo, ale opravdu minimálně, protože ono hodně těch mých románů je postaveno na přímé řeči a u té přímé řeči já se snažím, aby byla co nejživější, takže někdy, pokud se vám v hlavě rodí živý dialog, tak i když třeba nemusí být úplně 100% stylisticky správný, ale je to tak, jak lidé hovoří, no tak proč to tam nenechat? Takže samozřejmě po napsání to přečtu, pak to přečte jazyková redaktorka, udělá mi tam nějaké poznámky, to, co je úplně vysloveně špatně, tak to opraví ona, to, kde si myslí, že to není úplně to pravé, tak to mě označí, znova mi to vrátí. No a právě v případě některých těchto živých dialogů jsou některé věci, které ona jako stylisticky říká, no gramaticky to nebo není to úplně přesný, ale ono by se to použít dalo a nechá na mě, jestli to tam nechám nebo ne, takže pak tedy ještě následuje tohle druhé čtení, no a pak tedy to teprve jde do grafického studia a do tisku. Vy se musíte potom i rozhodovat v rámci určité stylizace, komunikace těch lidí, do jaké míry vy vlastně můžete použít určité archaizmy nebo řekněme stylistické komunikační formulace, tak jak mluvili dříve před těmi 300-500 lety a jak mluví dnes, aby tomu právě moderní čtenář rozuměl, což je právě problém u Shakespearea, kdy v Anglii, v Británii musí být potom ještě dovysvětlivky na konci toho díla, aby tomu opravdu moderní čtenáři rozuměli, zatímco v překladech se právě ten jazyk upravuje v rámci podoby toho jazyka, jak se vyvíjí, to znamená modernizuje, ale v tom originále ten Shakespeare je pořád v tom starém jazyce. Takže vy v podstatě, jak se s tímto vypořádáte, aby ti lidé mluvili jako dříve, ale aby tomu moderní čtenář rozuměl? No, tak s tím Shakespearem to je známý příklad, že nejméně na celém světě se na Shakespearea chodí v Anglii, protože mu diváci nerozumí, protože se hraje zpěty
v alžbětinské angličtině. Takže já chci, aby lidé mé příběhy četli, tak v historickém hávu musí hovořit moderně. Já mám obecně trošku archaizující jazyk, ale on je to spíš archaizující některými stylizacemi, ale jinak se to snažím přizpůsobit modernímu jazyku, takže ono třeba velkým problémem máte pro středověk způsob oslovování, protože oni si ve středověku všichni tykali. Oni vykání neznali. Ale to, jestli tedy je někdo nadřazený, podřazený, dvořilostní věci a tak dále, tak se vyjadřovali intonací, ale hlavně gesty. Takže jak si pokud někdo poklekl a sklonil hlavu a hovořil, tak to je totéž, jako my, když dneska někomu úctivě vykáme. Což ale tenhle způsob těch gest v tom románu někde můžete naznačit, ale ono by to působilo strašně nepatřičně. Takže já si tam třeba vypomáhám tím, že když podaný mluví s králem, tak mu neříká hele králi, ale prostě vykámu. Což jsou zase věci, které třeba mě jeden chytrolín vyčítal. Ale ono je to skutečně prostě tak to musí být, totéž třeba místní jména. Chci, aby se čtenář v příběhu orientoval, tak někde použiju původní název a dám k tomu něže, ale lidově už se mu říká, aby bylo jasný, o co se jedná, ale většinou člověk musí používat jména současná, protože jak si těžko můžete psát projel přes Muncify, kdo dneska ví, že Smečno se jmenovalo Muncify, že jo? No, nebo že Havlíčkův brod byl německý brod, ale v době Přemysla to byl Smilův brod. No. A nuďte čtenáře, ať si najde, kde byl Smilův brod. Takže to jsou drobnosti, které člověk musí upravovat. Ale jedna věc je, že ti hrdinové hovoří plus minus současným jazykem, když odmyslíme takové ty novotvary, které tam být nesmí. Ale jinak prostě nehovoří archaickým jazykem. Druhá věc ale je, že se snažím zachytit jejich jaksi hodnotový morální systém tak, aby obsah těch slov, obsah těch dialogů odpovídal nebo alespoň v maximální možné míře reflektoval styl doby, o kterém píšu. Takže oni mluví sice moderním jazykem, ale to jejich myšlení, to se snažím, aby bylo tedy středověké. Ano, že mentalita, filozofie těch lidí, k tomu se dostaneme, ale mě napadla otázka, musíte třeba respektovat jemnocit čtenáře, protože přece jenom například hygienické návyky ve středověku byly přinejmenším, abych tak řekl diplomaticky, nepříliš pokrokové, tak musíte i zkreslovat i takovéto věci v rámci vašich knížek. Ono to není zkreslování. Ono to je prostě tak, že věc, pokud to není dějově důležité, tak prostě tyhle věci vynecháte. Samozřejmě pokud třeba popisuji v husitské epopeji morovou epidemii, no tak to popisuji tedy nesmírně tvrdě a realisticky, včetně těch jam, kde leží tedy ty mrtvoly s těmi mokvajícími ránami a tak, ale pokud to není dějotvorné, tak vlastně tyhle kulisy jak si vynechávám. Jasně. A zase ano, stejným způsobem pracují naprosto všichni autoři. Ono to, co tady říkám, to jsou taková, jaksi, takové zásady. Pokud, z kuchyně. Pokud byste si vzal Umberta Eka nebo kteréhokoliv ze světových autorů, tak zjistíte, že oni pracují stejným způsobem. Prostě to jsou určité, byť nepsané zásady, ale každý žánr má prostě své principy a většina autorů se jich přidržuje, protože oni jsou logické. To znamená nic nepřeceňovat, nic samozřejmě nepoddimenzovávat a nějakým způsobem to neupazovat, prostě jak se to hodí podle toho románu. Je opravdu radost setkat se s takovým člověkem, jakým je právě Vlastimil Vondruška, který je nejenom milovníkem historie a nadšeným spisovatelem, ale také člověkem, který dokáže právě o těchto historických souvislostech v poutavě hovořit. Věřím, že to představuje dobrý důvod pro to, abyste zůstali s naším vysíláním i dále a po písničce budeme pokračovat dále. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek od mikrofonu a zahrajeme si něco od Michala Pospíšila. To je takové jméno, člověk, který prolezl skutečně archivy historické a vybral opravdu ty barokní středověké záležitosti, kde se opravdu zpívá tak, jak lidé zpívali, nikoli v rámci nějakých uhlazených představení v sálcích, ale opravdu na těch lidových zábavách toho standardního typu. Takže to si zahrajeme něco trošku středověkého a potom budeme pokračovat dál. Hezký večer. Hostem dnešních hovorů u Klávoznice na Svobodném vysílači je Vlastimil Vondruška, autor mnoha vědeckých studií z oboru dějin kultury, historických středověkých detektivek i románů. A my si povídáme o jeho tvorbě.
Vaše knihy jsou nejpůjčovanějšími v českých veřejných knihovnách, což nemůže prohlásit jen tak nikdo. Napadá mě, jak se staví kritici k vašim knihám, protože jedna věc jsou čtenáři, u nás jste velmi oblíbený, až extrémně oblíbený, jste takový extrémista, samozřejmě oblíbenosti knížek, ale druhá věc jsou literární kritici, jak spolu navzájem vycházíte s touto skupinou. Já tvrdím, že knihy se píší tak, aby se líbily buď literárním kritikům a teoretikům, anebo čtenářům. Jen zřídka vytvoříte útvar, který uspokojí oba tyhle tábory. Vám se to povedlo? Nepovedlo, to se myslím asi povést nedá, tak aby vás nepřeháněl. Samozřejmě, že mám mezi literárními kritiky a teoretiky své příznivce, ale mám tam také řadu odpůrců. A ono je to také dáno tím, že pokud jsem říkal, že se knihy píší buď pro teda literární kritiky nebo pro čtenáře, tak až na naprosté výjimky, tak literární ceny se dneska udělují takzvaným dílům uměleckým. To znamená dílům, které za umělecké prohlásí umělečtí teoretici a kritici. Protože oni zhusta podceňují vkus čtenářů. To, co se čtenářům líbí, tak oni většinou tedy považují za komerční nebo poklesnou literaturu. To jsem přišel, že když se to něco moc líbí, tak to špatně. Že to je příliš masové. Ono to platí i u filmové tvorby nebo u hudební tvorby. Vezměte si, pokud svého času existovaly jaksi ceny Zlatý slavík a Zlatý anděle, tak Zlatý anděle byly takové ty prestižní ceny pro umělce, zatímco Zlatý slavík byl jenom takový ten bezvýznamný pro ty, který poslouchají lidi. V literatuře, ve filmu je to stejný. Takže ono, tohle je jako relativně komplikovaná věc, vztah autor a kritik. Mimochodem, když už jsem zmiňoval Dana Browna, 3 týdny tomu nazad, on navštívil Prahu a při té příležitosti s ním byl publikován strašně zajímavý rozhovor. A on si tam stěžoval na literární kritiky. V tu chvíli, kdy se stal úspěšným autorem, tak ho začali znectívat, protože prostě úspěch se neodpouští. Zasílají vám třeba čtenáři různé nápady, připomínky, zapracováváte třeba do knížek, řídíte se jimi, inspirují vás, všímají si čtenáři hodně? Mám obrovský balík korespondence, a to jak tedy internetové, tak i potom samozřejmě živé, protože já se s čtenáři opravdu stýkám pravidelně. A část těch připomínek tak jsou spíše takové ty obsahové, takže například svého času mě pár čtenářek vyčítalo, že Panoš Ota v každém díle svede alespoň jednu sklepnici a my přitom všichni víme, že naši předkové byli cudní, ženy nehřešily a pokud hřešily, tak byly postaveny na pranýř, takže to, co tam píšu, není možné. No tak samozřejmě pravdu mám já, protože zase to je složitější věc, já to, o tom vyprávím na těch svých besedách, ale hlavně napsal jsem na tohle téma dokonce divadelní představení, které se jmenuje Vínem proti pohanství aneb staročeský Dekameron. To je představení, které je taková fabule, jak se ve středověkém šenku sejde parta trubadůrů s univerzitním mistrem, kterého pronásleduje inkvizice, tuhle roli jsem si svěřil sám sobě, a jsou tam 2 hezký holky jako sklepnice, no a my si sedíme a povídáme o hříších, o zálibě v alkoholu a o zálibě v milostném konání. Všechno je to postaveno na dobových pramenech, protože ona si totiž středověká církev v některých ohledech potrpěla na předpisy a normy stejně jako Evropská unie. Takže nevěřil by se, co všechno se dá znormovat. Takže ono v těch vyprávěcích pramenech a v těch kazatelských a tak, tak se o hříchu moc nemluví a když tak se pouze pranýřuje. Ale tyhle normy, ty jsou úplně z jiného těsta. Ty vlastně se stanovovaly proto, aby bylo určeno, kolik hříchů může věřící spáchat, aby mu mohlo ještě být odpuštěno a aby byl spasen, a kdy už je tedy ona hranice, kdy bude zatracen. Takže vy tam máte vlastně kvantifikováno, kolik a jakých hříchů můžete tolerovat. No a pak najednou s obrovským překvapením zjistíte, kolik milostných tělesných hříchů v podstatě církev
jakoby tolerovala a ještě byla cesta být spasen. Takže to je třeba jenom jako jeden příklad. Mimochodem, pokud by měli posluchači zájem tohle představení, budeme hrát 14. listopadu v Písku a pak 22. listopadu v Praze nad Labačově. Ale abych se vrátil k těm čtenářům. Takže to jsou takové ty připomínky k postavám. Ale potom jsou tam některé detailní postřehy. A já tohle miluji, protože já si strašně vážím lidí, kteří něco umějí a znají. A je neuvěřitelné, jaké detaily někteří lidé skutečně prostě díky své profesi ovládají. Takže mě třeba jeden dendrochronolog psal, že les, tak jak je popisuju v těch prvních příbězích Oldřicha z Klumu, ve středověku vypadat nemohl. Že byl více listnatý, než je hličnatý. A teď mě tam vysvětloval důvody a vysvětloval, jakým způsobem se zalesňují mítiny, že u listnatých stromů tak ty žaludy a bukvice padají jenom v podstatě v rozsahu koruny, takže ty vlastně zalesňují mítinu pomalu a jenom v okolí těch stromů, zatímco jehličnany mají ty šišky a z nich vylijotujou ty semínka s těma křidílečkama, takže ty se zalesty, jak si dokážou se velice rychle prostě dozdat do vzdálenosti 50-80 metrů, takže proto mítiny se zalesňují vždycky automaticky jehličnanama a ne listnáčama a takovýhle věci. Jasně. Nebo další mě zase popisoval, jaké vzdálenosti mohou koně ujet a tak dále. Takže tyhle postřehy jsou pro mě nesmírně cenné. A pak ještě existuje třetí typ čtenářů, ale těch se trochu děsím. Já, když mám nějaké besedy a na konci podepisuji knihy, tak si často všimnu muže, obvykle je to muž tedy, který stojí vzadu, v rukách má desky plné papíru a všechny ty, kteří si dávají podepsat knížku, pouští před sebe a čeká, aby byl poslední. A to už vím, že bude problém, ale je to obvykle nějaký místní kronikář, historik, nadšenec a v těch deskách má výpisy všech informací o daném místě v době Přemysla II. Otakara s tím, že tedy mi to předkládá, abych věděl, že prostě oni byli už v té době významní a aby Oldřich z Chlumu přišel do jejich města a něco tam vyšetřoval. A tohle já nedokážu, protože jak jsem říkal, já píšu imaginativně a potřebuju prostě, aby mě, a teď to přeženu, ale aby mě políbila múza, aby prostě to okno se otevřelo na základě nějakého imaginativního vjemu nebo emoce nebo tak. Takže já jsem těmhle lidem vděčný, já si tyhle věci archivuji a teprve, když třeba mě políbí ta múza v tom znojmě, tak pak po těch deskách se znojíma a napíšu to. Jasně. Vypátráte v různých historických pramenech, dokážete tam najít takové ty všední příběhy běžného života, každodenní starosti prostých lidí, jejich, nevím, hodnoty, psychologie, dochovaly se alespoň nějaké takovéto spisy? Naopak, to je totiž moje odborná profese, protože já na univerzitě jsem studoval u profesora Petráně, což je muž, který u nás vlastně založil směr studium všedního života, všedního dne. Takže on nás samozřejmě učil, jakým způsobem se vlastně tyhle věci hledají, protože ono je to strašně komplikované je objevit. Kroniky, ty všechny popisují skutky panovníků významných velmožů prelátů. A ještě navíc nepopisují je jejich osobní příběhy, ale oni je popisují jako hrdiny, takže se tam vždycky píše, koho porazil v bitvě, co založil, komu dal privilegium, ale ty osobní věci tam nejsou a o prostém lidu vůbec ne. V různých kazatelských a dalších útvarech, tam se sice obecně hovoří o lidu, ale církev měla ve středověku takovou ideu, že psané slovo je natolik významné, že nemá zachycovat zprávy o skutcích hanebných, ale naopak má zachycovat pouze takové informace, které budou povznášet budoucí generace k pravé křesťanské víře. A pokud takovéhle zprávy ve svém okolí nenacházíme, pak máme povinnost si je vymyslet. Tudíž mnohé tyhle kazatelské útvary nepopisují realitu, byť se tak tváří, ale popisují zbožné přání, jak by křesťané měli žít. Takže tyhle zprávy taky nejsou úplně věrohodné. Pak jsou tedy ony předpisy a normy, o kterých už jsem tady hovořil, protože oni znormovali nejenom pití alkoholu, sex, ale i třeba líčení, odívání, způsob jídla,
chování na ulici a tak dále. Takže z toho nějaké věci můžete získat. Ale taková ta vnitřní psychologie, tu musíte analyzovat velice zvláštní metodou, které se říká hermeneutická. Ona ji původně vymyslela a formulovala lingvistika a sloužila k tomu, aby se dalo podle formálních znaků určit autorství anonymních spisů. Protože každý autor do toho svého stylu vyprávění a stylu zápisu automaticky přenáší své já, své sympatie, antipatie, reflektujete dobu, reflektujete aktuální problémy, které vás trápí, reflektujete prostředí, ve kterém žijete. Takže pokud máte srovnávací materiál, tak můžete celku spolehlivě u anonymních děl zjistit, kdo ho napsal, pokud máme tedy od toho autora díla určená, a nebo alespoň se dá určit prostředí, v němž to dílo vzniklo. Tuhle metodu použili francouzští historici, protože ti patří skutečně k naprostým špičkám v Evropě, právě v tom studiu všedního dne. A oni na základě téhle metody vlastně analyzují prostředí a postoje písařů a autorů, většinou tedy zápisů světských. A snaží se tedy zjistit, jak oni vlastně, jací oni byli, jak oni se dívali na události kolem sebe, protože oni na mnoho věcí reagovali jinak, než reagují dnešní novináři, nebo vůbec dnešní člověk. Takže když třeba narazíte na zápis o nějaké katastrofě, tak zápisy jsou zhruba plus minus tohoto stylu. Černá smrt si v naší obci vzala životy 20 sousedů. Nejspíše je to boží trest za naše hříchy. Musíme se napravit, aby se podobné věci neopakovaly a život šel dál. Ty zápisy jsou všechny veskrze strašně takové pokorné. Oni nikdy se neohlížejí dozadu, nehledají vinu v tom, kdo jim nedal dotace a kdo jim nepomohl a kdo je včas nevaroval. Oni vždycky hledají chybu v sobě, ale hlavně snaží se ty chyby napravit a věří, že pokud to udělají a pokud dokážou se napravit sami, tak s boží pomocí se jim bude dařit lépe. Čili oni jsou nesmírně pozitivní a nefňukají. I když prožívají naprosto fatální věci, tak nefňukají. Což je obrovský rozdíl proti dnešku. Takže já se snažím vlastně ten optimismus, tyhle pozitivní věci těch našich předků i do těch románů přenášet. Jen taková podotázka v rámci těch materiálů, které jsme právě teď probírali. Jaký je rozdíl mezi českými a moravskými historickými prameny? Jsou ty české bohatší, anebo to vyjde zhruba tak na stejno? Tak pro období, řekněme, do husitských válek, tak těch českých je samozřejmě mnohem víc, což bylo logické, protože centrum správy bylo v Praze. Tady byla vlastně buď jenom ta údělná knížectví, nebo prostě nějaké ty dependance. Navíc ty nejvýznamnější šlechtické rody, pokud měli třeba majetky na Moravě i v Čechách, tak zase to hlavní, co se tedy u nich vedlo, byla tedy ta správa rodová, která se vázala na Českou královskou kancelář v Praze. Takže pro tu Moravu těch zápisů je samozřejmě mnohem méně. Je to možná dáno i tím, že Morava byla, řekněme, kolonizována, nebo některé její části, řekněme, o 50-80 let později, takže vlastně za Přemysla II. Otakara byly Čechy už jaksi prakticky celá země, byla už propojena strukturou obcí a měst a tak dále, zatímco na Moravě tenhle proces pokračoval ještě ve 14. století. Samozřejmě ta kolonizace tu začala mnohem dříve, dokonce začala úplně dříve než v Čechách, ale prostě neměla takovou dynamiku. Takže pro tu Moravu těch pramenů je mnohem méně. Přestože jste studoval historii a etnografii, musí ve vás být velká porce psychologa, když se musíte vcítit do myšlení, mentality, filozofie lidí, o čem jsme si tady právě povídali před 500 a více staletími. Je obtížné ponořit se takhle do minulosti a v podstatě cestovat časem, odpoutat se vyloženě od dnešní doby, aby nepůsobila rušivě, odfiltrovat. Prostě musíte se odstříhnout od veškeré techniky, vypnout mobilní telefon během psaní, aby vás nerušil. Prostě všechno, co by vás
vás rozptylovalo a narušovalo ten tok myšlenek a přenesení se do toho starého času nebo do těch starých středověkých časů? Já mám docela štěstí v tom, že se umím soustředit a třeba George, vrátím-li se k imaginativnímu psaní George Simenona, o tom je známo, že když začal psát nějaký příběh a vstoupil tedy obrazně řečeno do toho svého děje a on se kolem něj začal odvíjet, tak on nesměl vůbec být vyrušen. On to prostě musel napsat já nevím, během 10 dnů, ale prostě v jednom tahu. Dokonce je v jeho vzpomínkách, že se mu jednou stalo, že v půlce psaní musel na 2 dny to přerušit a jít zařizovat nějaký rodinný nepříjemný záležitosti. No a když se vrátil, tak tu půlku rukopisu vyhodil a začal psát něco úplně jiného, protože už se do toho nedokázal vrátit. Tak tohle já nemám. Já vůbec s tím problém nemám. Mě klidně můžete i vyrušit. Já dokonce rád píšu. Já jsem, mám sice takovou pracovníčku, ale tam se cítím takový opuštěný, takže jsem si přenesl laptop, na kterém teď píšu častěji. Navíc mám tedy laptop, který nikdy nepřipojím k internetu, protože prostě si nedovolím, aby mě tam skočil nějaký vir nebo něco, protože ten laptop to je celé moje velké bohatství. Jasně. A, takže ten laptop jsem si odnesl do obýváku, sedím zády k televizi, k televize třeba běží a jako když tam je něco zajímavého, já si to zavšimnu, jak se třeba otočím. Takže v tomhle problém nemám, ale v tom, aby se člověk vcítil do nějaké té doby, tak pochopitelně, jakmile mě ten příběh vtáhne, tak jako pak najednou klidně kolem mě můžete tlouct na bubny, já to vůbec nebudu vnímat. Ale taková ta hra s tou psychologií a s těmi postoji těch lidí, víte, psychologie, ale i historie je pořád do jisté míry spekulace. Vy i když máte písemné prameny, tak mnohé věci musíte jaksi analyzovat spekulativně, protože ty zápisy jsou jednak strašně stručné, jednak ty zprávy jsou vždycky nepřesné, protože každou písemnou zprávu napsal konkrétní člověk. A každý člověk má tendenci věci upravovat podle sebe. Takže žádná zpráva není boží zjevení. To platí dneska v novinách. Nenajdete 100% objektivní reportáž. Pokud se máte dobrat k pravdě, tak byste si měl vzít reportáže o stejné věci z různých břehů ideologických a porovnávat. V tom středověku to u těch písemných pramenů platí taky. Čili i tam musíte pracovat s nějakou imaginací a fantazí a u té psychologie ještě více. Takže já píši tak, jak si to představuji, že to bylo. Aniž bych tvrdil, že musím mít pravdu, ale dělám to poctivě a snažím se psát tak, jak jsem opravdu podle pramenů a podle toho, co jsem celý život dělal, co jsem poznával, co jsem studoval, o čem jsem přesvědčen, že to tak bylo. Dnešním vysíláním nás provází Vlastimil Vondruška, který je nejen milovníkem historie a nadšeným spisovatelem, ale také člověkem, který dokáže právě o těchto historických záležitostech v poutavě fantasticky hovořit. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, my si dáme zase jednu středověkou píseň a budeme pokračovat dále právě po ní. Hezký večer. Historik a spisovatel Vlastimil Vondruška je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Provází vás Vítek, který vás zdraví od mikrofonu a my budeme pokračovat dále v našem rozhovoru. Vy kromě historické beletrie píšete i knihy pro děti nebo literaturu faktů. Leží vám na stole, nebo dnes už bychom řekli v počítači, který nikdy nepřipojíte k internetu, několik rozepsaných knih. Stíháte třeba rozdělovat pozornost a myšlenky mezi tolik kontrastních žánrů? Vy jste říkal, že dokážete navázat po několika dnech. Kolem vás může probíhat mnoho kontinuálních věcí, hra, televize a tak dále, což není problém, ale dokážete třeba i rozdělit vaši pozornost mezi mnoha kontrastních, mezi mnoho kontrastních žánrů? To ne. Pokud píšu jednu knihu, tak prostě nejdřív dokončím jednu a pak teprve mohu druhou, protože to je právě zase ta druhá stránka, že já se sice dokážu soustředit a vrátit se do toho příběhu, ale vždycky do toho jednoho. Čili vždycky musím mít tedy to své okno, za ním se odehrává ten příběh, který má nějaký vývoj, ty postavy postupně jak si něco prožívají. Já to prožívám s nimi, ale prostě nedokážu přeskakovat jak si mezi dvěma
nemohu žít paralelně dvě manželství. No. A ta literatura něco jako manželství je v podstatě. No. Takže to ne, ale dokážu, pokud píšu jeden příběh, tak pokud narazím na něco zajímavého, tak si samozřejmě to uložím, dělám si nějaké poznámky, o kterých vím, že třeba někdy v budoucnu to použiju, nebo prožiju něco zajímavého, nebo mě něco napadne. Čili to jo, to si ukládám, ale psát dva paralelní příběhy, to ne, to neumím. Máte třeba nějaké oblíbené historické období, protože vy jste kdysi prohlásil, že rokem 1848 pro vás končí dějepis. Víme, že potom následoval mezinárodní dělnické hnutí, takže to ve vás vypěstovalo jakýsi duševní psychologický odpor, což je celkem pochopitelné, ale abych se vrátil k té mé otázce zpět. Specializujete se třeba na nějaké historické období zvláště více než ostatní období? Učarovalo vás něco? Povím, ale začnu ještě s tím rokem 1848. To jsme říkávali obecně na fakultě my všichni. To nebyl jenom můj pocit, protože právě jak si tím, jakmile se začala tedy studovat to dělnické hnutí, do toho nastoupil marxismus a tak dále, tak to bylo prostě už takové, co jsme tedy museli absolvovat. A i když s odstupem musím říci, že třeba naše dějiny druhé poloviny 19. století, pokud sledují vlastně vznik politických stran a budování českého parlamentarismu, to je strašně zajímavé. Leč ono je to pro mě zajímavé teprve dneska, kdy se člověk na to dívá očima západní demokracie, kdy se nám to nevysvětlovalo z pohledu tedy té jednotné kandidátky Národní fronty, když to přeženu. Takže ono také samozřejmě záleží na způsobu, jak si v němž, do něhož jsou ta fakta zasazena. No ale jinak, já jsem se tedy úplně prapůvodně jsem se specializoval na vlastně na těsně po skončení vysoké školy na 17. a 18. století, kdy jsem tedy jak si psal různé studie o způsobu života, o hospodářství a tak dále. Nicméně potom, jakmile jsem se začal věnovat více literatuře, tak mě srdce táhlo, mě i dřív to srdce táhlo k těm rytířům, ale přece jenom v době, kdy tedy jsem nastupoval do práce, tak já jsem pracoval v Československé akademii věd, no a tam vlastně se tehdy byl vědecký úkol kořeny českého národního obrození. Takže ať jsem chtěl nebo nechtěl, tam jsem prostě rytíře dělat nemohl. Ale jakmile jsem se potom ocitl v uvozovkách na svobodné noze, tak jsem okamžitě tedy se vrátil do těch starších dějin. Pro mě takové nejpůvabnější období je 13. století. To je vlastně doba, do které jsem umístil tu přemyslovskou epopej. A to proto, že to je skutečně doba, ve které leží kořeny české státnosti a v podstatě vše podstatné, na čem byla česká středověká společnost postavena, tak má kořeny ve 13. století. Karel IV. Ten neudělal už nic nového, ten pouze stavěl na tom, co udělali přemyslovci. Dokonce v některých ohledech tedy to, co on dělal, tak jak si některé věci nepokračoval kontinuálně správně, ale to je jiná věc. Takže pro mě jedno z vrcholných období je tedy období přemyslovské, čili tam, a když jsem psal přemyslovskou epopej, tak mohu tedy zodpovědně říci, že mýma rukama prošly všechny dostupné prameny, které z té doby jsou, myslím vyprávěcí samozřejmě, ne třeba zakládací listina města Uničova, protože tam jaksi, i když tu jsem zrovna v ruce měl, ale prostě listiny tohoto typu, protože tam vlastně ten příběh nějak dál neposunete. No a potom druhé klíčové období pro mě je doba renesanční, protože česká renesanční města, to je naprostý fenomén, protože to byla opravdu zlatá doba českého království. Ono to vlastně souvisí s tím, že během těch husitských válek tak spousta věcí byla poničena, ale ono to nebylo dané jenom válkou, ono to bylo i dané tím, že v polovině 15. století byly obrovské aberace klimatické, byly dlouhá léta neúrody a tak dále, morové epidemie. No a najednou se vám vrátil blahobyt, lidé měli najednou čas se věnovat svým zálibám, kultuře, hospodářství prosperovalo. Takže prostě ta renesance, to je opravdu taková výkladní skříň vlastně té české, a tehdy byla česká vlastenecká, protože si musíme uvědomit, že česká šlechta tehdy dokonce jaksi na sněmu přijala usnesení, že se v českých zemích nesmí zakoupit, čili jinými slovy, nesmí si tu majetek
koupit žádný cizinec, který neumí česky. On musel prokázat, že umí česky, a teprve když prokázal, že umí česky, mohl si tu zakoupit majetek. Vy jste mohl také včlenit do vašich knih, to není špatné. Ale já to tam i někde mám, vmontováno. Jasně. Protože ono se pak samozřejmě zase v některých situacích obcházelo a tak, ale jasně. Ano, prostě byl to obrovský vlastenecký étos tehdy, který on byl propojen ještě samozřejmě s náboženskou vírou, ale taky s vládou, protože sice jsme měli habsburského panovníka, ale on byl korunovaným českým králem a od něj se požadovalo, aby hájil jako český král zájmy českého království proti zájmům Habsburků jakožto zimských císařů a pánů Rakouska. Čili ono to bylo jako hodně složité a bylo to takové to lavírování, že když on potřeboval daně, tak oni řekli ano, my tě povolíme, ale dostaneme za to a tak dále. Čili to byl skutečný jaksi. Tehdy se nikdo nestyděl za to, že politika je obchod. A protože tak to reálně fungovalo. Takže ono je to skutečně strašně zajímavá doba a musím říct, že mnoho věcí, které já dnes považuji jako za základní kameny naší národní tradice, tak vlastně vycházejí z husitství a potom tedy z té české renesance. Vy jste doposud publikoval 20 vědeckých a populárně naučních knih, některé s vaší ženou Alenou, přes 50 vědeckých studií a článků o dějinách hmotné kultury a více než 50 historických románů pro dospělé. Ale v těch vašich románech se setkáváme spíše s obdobím feudalismu. Proč, v čem spatřujete zajímavější prvky feudalismu než třeba kapitalismu? Není už tak poutavý kapitalismus? Mluvil o tom dělnickém hnutí, tak kapitalismus. Já si myslím, že říká se ševče držce svého kopita. Já jsem prioritně studoval tedy dějiny feudalismu a nemyslím si, že je dobré, pokud autor jeden román má z období Velké Moravy, potom další román se odehrává na raketě, která letí k Marsu, další román se odehrává někde v době Komenského. Takže já to se snažím všechno situovat do těch časů, které dobře znám, protože ten můj způsob imaginativní je totiž postaven na tom, že základní informace o době, kterou píšu, tak nemohu si už nastudovávat. Já to musím znát tak, jako bych v té době žil. To znamená, když se mě otevře okno do té doby a já jdu po ulici, tak naprosto automaticky musím vědět, co člověk v té době mohl a nemohl, kam mohl vkročit, co mu hrozilo. Prostě musím to znát tak, jako bych v té době žil a to zase jako nemůžete tedy znát všechno. Aha. Takže já se snažím tedy a to i to, co neustále studuju a když si dál rozšiřuju své znalosti, tak je doba feudalismu. Ano, aby se člověk v tom období cítil opravdu jako doma. Feudalismus se nám ale může zdát jako období plné společenského, náboženského nebo řekněme politického života s jasně určeným řádem, společenským uspořádáním. Není i tohle právě ten rozměr, který vám imponuje? Jste tedy povahou jaksi konzervativního založení, tradicionalista, preferujete řád, pravidla, civilizační ukotvení naší kultury, řekněme, nebo tyto atributy máte rád jenom, řekněme, ve vaší historické tvorbě, ale už ne v dnešním aktuálním světě nebo přítomnosti. No, víte, třeba v podobě Evropské unie. No, víte, ne, jasně, ale víte, nemůžete směšovat tradiční hodnoty společenské. Ty jsou nadčasové a to vůbec nezávisí na tom, jestli je feudalismus, kapitalismus nebo socialismus. Prostě funkční rodina je základním stavebním kamenem, byla a bude. Pokud nebude fungovat rodina, pokud se nebudou rodit děti, no tak společnost vyhyne. To je prostě jednoduchý. A tím pádem vy musíte všechny ty normy, které v té společnosti jsou plus minus, podřídit tomu základnímu biologickému kánonu. A ten feudalismus naopak, on měl spoustu věcí, které mě se pochopitelně nelíbí, protože některá církevní dogmata ta skutečně byla jako velice nepříjemná a tak, ale popravdě řečeno, co pak je z hlediska svobody a nesvobody a tlaku ideologie rozdíl mezi středověkem a dneškem. Ve středověku církevní kazatelé říkali věřícím, co je správné a co musí za každou cenu odsoudit. Dneska v různých chytří komentářích
komentátoři vysvětlují, co je podle Bruselu správné a co musíme odmítnout a odsoudit. Tenhle tlak ideologie byl vždycky. A stejně tak ovšem i ve středověku ten tlak ideologie někdy pokřivoval ty základní stavební principy společnosti, ale ono je to tak, že dříve nebo později, tak vždycky se ty věci vrací k fungujícímu normálu. Pan Břežinský, což byl politický poradce tří amerických prezidentů, přirovnal vlastně společenský pohyb ke kivadlu. To kivadlo pořád osciluje odleva doprava a tudíž se vytvářejí různé aberace od těch ultralevicových až k těm ultrapravicovým. A vždycky, když to kivadlo dojde v jednom z těchto směrů do toho mrtvého bodu kivadla, kde se kivadlo zastaví, tak pak automaticky začne se prudce vracet zpátky. Tohle z dějin známe naprosto přesně. Mnohokrát se prostě stalo, že v minulosti byly různá chiliastická náboženská hnutí, která byla podbarvená bojem proti majetku a bojem za naprostou rovnost, různí Adamiti, Arnolditi, Albigenští a tak dále. A nakonec se to vždycky vrátilo, následovalo pak naopak zase období takového toho tvrdého, konzervativního, sepjatého systému kalvinisti a tak dále. Takže ono je to stejné i dneska. Ta podobnost je v tom, že teď se teda to kivadlo stále více a více pohybuje tedy do té levicové polohy toho bezbřehého ultramarxismu, až se dostane do té mrtvé polohy a pak se to začne vracet. Ono, když se podíváte na vývoj současné Evropy, tak oni už náznaky toho jsou, že už prostě se začínají prostě stále a stále víc roste jaksi odpor nebo nesouhlas s některými tedy představami, které nivelizují a v podstatě brání normálnímu fungování společnosti, protože tady nejde o to vytvářet něco nového, nádherného. Každá společnost musí prioritně zajistit své fungování. A to fungování, to je prostě dané přírodou. Nad to můžete dělat různé nadstavby, ale nikdy nemůžete popírat základní přírodní zákony. No a přírodní zákon je jednoduchý. Máte tady samce a samice, kteří se jaksi páří a plodí potomky. A ať už je to stádo zvířecí, opičí smečka, lidská společnost, vždycky i ty jednoduché formy vytvářejí nejrůznější struktury, které tohle umožňují, protože příroda ví, že bez toho to nejde. A jakmile začnete vytvářet ideologii, která je protichodu přírody, no tak když mě později narazíte. To je právě to pozitivní, co bychom si z toho měli odnést. I naše rádio Svobodný vysílač se snaží vytvářet právě podmínky k tomu, abychom uvažovali ve zdravých normálních intencích, nikoli právě, abychom zabředávali do těch ultralevicových marxistických tezí různých ideologií, mnohdy podněcované právě Evropskou unií, ale nepřijde vám dnešní doba tak trochu chaotická, jenom abychom to nevypadali jako staromilci, co si stýskají po starých dobrých časech, kdy tráva byla zelenější, sníh bělejší a holky krásnější. Ale tehdy, když se schválil nějaký zákon nebo dekret, tak zpravidla přetrvával ještě po několik dalších staletí. A dnes, pokud zákon bez novelizace vydrží 10 let, tak je to úspěch. Čím myslíte, že to je, že máme touhu dnes pořád něco měnit, poupravovat, předělávat, ideálně každých pár let? A vidíme to třeba i na znělkách v rádiu, třeba v Českém rozhlase Plus. Nevím proč, po několika letech tam změnili úplně džinglový kabát v rámci zpravodajství, prostě kompletního rádia. A když ty znělky byly hezké, melodické, ty jsou takové bezpohlavní, nanicovaté. Abychom prostě měli takový pocit, že to je právě to super dynamické, dravé trendy, že jdeme s dobou. Proč myslíte, že mají lidé dnes sklon k podobnému typu chování nebo jednání, pořád ústavičně něco měnit? Já ještě jenom drobnou poznámku k tomu, že si se musíme stavit proti ultralevici. My se musíme stavit i proti ultrapravici. On je samozřejmě každý extrém špatně. Problém je v rámci toho kivadla v tom, že čím více dovolíte tomu kivadlu směřovat buď hodně doleva nebo hodně doprava, tím prudčejší je reakce při návratu. Čili čím dříve dokážeme zastavit různé společenské experimenty, tím menší škody to do budoucna přinese. A to, že si nevážíme určité tradice a ono to, že dříve bylo lépe,
Vždyť už přeci Ovidius, že jo, Aurea prima satas etas, kdysi byly zlaté časy. To je taková ta idealizující tendence, že vždycky v každé době máte nějaké problémy. A samozřejmě člověk si říká, dříve to bylo lepší. To platilo až do nedávna. Teď jsme vytvořili novou představu, že dřív bylo všechno špatně, ale teprve teď to bude správné. To je ten obrovský rozdíl. Já teda neumím odpovědět, proč se najednou ta filozofie v tomhle změnila. Že proč se úcta k nějaké tradici nahradila představou, že všechno musíme změnit, rozbít, udělat to úplně jinak znova, pokud že máme spousty zákonů a nová loga a každé dva roky musíme upgradeovat všechny počítačové systémy a každý 3 roky máte nový televize a musíte mít úplně jiný krabičky na to. A tak, což je dáno tím, že jednak máte moc, jak už říká v jednom filmu Zimmermann, urodilo se moc úředníků. No a tím samozřejmě musí mít nějakou agendu. Jestliže máte v Evropské unii nějakých 20 tisíc úředníků, no tak oni tam nemůžou se válet. Každý musí prokázat, že bere svůj hodně vysoký plat oprávněně. A tudíž každý musí něco vymyslet. No ale vymyslete 20 tisíc užitečných věcí, no to nevymyslíte. No tak vymýšlej ptákoviny, aby vůbec prokázali, že teda tam jsou na správném místě. No a firmy, ty zase samozřejmě pro ně je to obrovský kšeft, jakmile jim povolíte, aby furt něco měnili, no tak to je biznis. No, rozprodáte, uzavřete tu řadu a začnete okamžitě vymýšlet něco jiného a všichni si to musí znova koupit. Takže ona ta úcta k minulosti a k tradici, to je prostě něco, co se v době moderní nějakým způsobem narušilo a zřejmě už se to nikdy do té konzervativní polohy nevrátí. Takže určitě je správné, jak si dívat se dopředu, kráčet dopředu, ale pro boha rozumně a s mírou. Vymýšlel bych jenom takové novinky, které opravdu k něčemu slouží. Jestliže prostě zjistíte, že rozlišení místo 20 000 megapixelů budete mít 22 000 megapixelů a kvůli tomu si musí 3 miliardy lidí na světě upgradeovat Windowsy, no tak to už je volovina. Takže měl by fungovat nějaký zdravý rozum, ale hlavně měly by fungovat nějaké korelativy. Tohle jsou třeba klasické věci, kam by se měl napřít pozornost státu. Stát by měl chránit lidi před tím, aby velké firmy si v podstatě dělali, co chtěli. Jenomže velké firmy platí politiky a jsou příliš mocné. No tak je mnohem jednodušší nám určovat, jestli máme mít rovný banány, protože tam my se bránit nemůžeme a ty velké firmy v podstatě jsou nezasažitelné. Je to složitý problém, já nejsem politik, neumím odpovědět, umím popsat problém, ale neumím říct, co s tím. Totiž na jedné straně tady máme sociální, politickou, náboženskou rovinu onoho feudalismu. Na straně druhé je Česká republika plná mnohých různých historických památek, což poukazuje na další kulturní rovinu, které bychom se mohli věnovat, když tady trošku poodstoupíme od té Evropské unie. Možná stihneme se k ní ještě vrátit, k těmto komparativům, různým srovnáním a tak dále. Ale vypíšete imaginativně, potřebujete mít tady v hlavě obraz toho daného prostředí památky, než vůbec začnete psát nějaký příběh, anebo naopak, když procházíte kolem nějaké památky, nevyskakuje vám v hlavě, aha, tady se vyskytovala ta a ta postava, o které jsem psal, anebo o ní právě chci psát. Co je tím hlavním spouštěčem, třeba když tu otázku trošku rozšířím, který vám v hlavě rozehraje nástřel nebo nástin té dějové linie, kostry příběhu, když si v hlavě vytvoříte nějaký ten algoritmus, nebo naprojektujete si nějakou plochu, na které potom rekonstruujete nějaký příběh, inspirovaný třeba dobovým materiálem některým, který jste četl, který se dostal do rukou nebo nějakou památkou. Co je tím spouštěčem potom? Já, co se týká toho prostoru Česko-Moravsko-Slezského, tak ten já poměrně dobře znám, včetně samozřejmě všech významných a méně významných památek, protože tak člověk, jak si 60 let se to udá světem, navíc jsme spolu s ženou napsali různé knihy, které se věnují vývoji měst a vesnic a životu ve staletích a tak a všechna tahle místa, tak člověk nejenom navštívil, ale já si sám dělám fotky, uh-huh. Takže jsem to vlastně všechno i nafotil a tak, takže tyhle místa znám, čili já příběh vlastně
tomhle klasickém slova smyslu nerekonstruji. Já spíše jdu, když někam přijdu a najednou se stane, že vás prostě něco udeří. Najednou se vám stane nějaký zážitek. Byť jste třeba na místě, kde už jste byl mnohokrát, ale najednou jakoby vás něco ťukne. Já si vzpomínám, kdysi dávno moje žena křtila v Jílovém u Prahy svou knížku o drátenictví a já jsem se byl při té příležitosti podívat na novou expozici, kterou otevřeli dole u Sázavy, což je původní štola, kde se těžilo zlato někdy v 15. 16. století. A ta štola je udělaná tak, že oni se snažili v maximální možné míře zachovat autenticitu prostoru. Takže nikde tam nemáte takové ty žlutočerné pruhy, abyste se nepraštil do hlavy, není tam elektrické natažené osvětlení, vy dostanete přilbu, kabát, abyste se neušpinili, máte lampu a prolejzáte si to a máte skutečně pocit, umíte si představit, jak se asi cítil v tom podzemí ten horník, když tam byl sám a opuštěný. No a já jsem do tohohle prostoru temného vstoupil, prolel jsem takovou jako uzonkou chodbičkou a najednou jsem před sebou viděl tedy toho horníka v té perkytli s tím kahanem, truhlici se stříbrem u toho permoníka a v tu chvíli se odstartoval příběh. Musíte se starat, abyste ho zachytil, abyste ho potom nezapomněl. To není faktická věc, prostě nejenom v hlavě, prostě máte určitý věm a ten už tam zůstane. Jo. Takže já ještě ten den jsem doma začal psát knihu, kterou jsem pak vydal, jmenuje se Záhada zlaté štoly. A je to vlastně o tom, vlastně tyhle věci se tam ani moc neobjevují, to prostě byl jenom nějaký pocit, který takhle člověka jako spustil. Takže to spíše ta imaginace místa je daná takováhle snová. Ono říci konkrétně, co člověku dává inspiraci, je složitý. Ono to může být někdy úsměv ženy, může to být dobrý jídlo. V mém případě je to teda velice často návštěva nějakého velice zajímavého místa, kde najednou prostě my máme krásnou krajinu, máme spoustu památek, ale přesto jsou prostě místa, kde mě nic nenapadne a jsou místa, kde když někam přijdu, tak najednou v té hlavě se prostě usadí pocit. A to je to, od čeho se potom odpíchne to vlastní psaní. Určitě to není tím místem, které ve vás evokuje nějaký příběh, nastartuje, tak určitě těmi místy nejsou třeba nějaké hyperobchodní domy a tak dále. To určitě není ono. No, já se přiznám, i když jsem tady před chvíli kacířsky hlásil, že Švec by se měl držet svého kopita, tak já jsem kdysi napsal knihu, která se jmenuje Strana štěstí, což je současný román, což je taková satira na naši politickou scénu. A tu teda odstartovalo to, že jsem se díval na televizní noviny, už mě prostě to tak štvalo, že jsem během 10 dnů napsal tuhle zžírající satiru, ale jak právě teď navštěvuji zase místa moderní a sleduji, jak se ty věci různě mění a ne vždy k dobrému, tak jak jsem to v hlavě odstartoval takovou ideu, že bych rád napsal takový obsáhlý orwellovský román, který pracovně nazývám Kronika zániku Evropy. A tam vlastně se snažím konfrontovat tu bezbřehou konzumnost s migrantskou krizí, politickými experimenty a aktivismem, ale na druhou stranu tradicionalismem. A měla by to taková velká obsáhlá kronika. Začal jsem na ní pracovat, ale samozřejmě musím se řídit vždycky přáním a plány mého nakladatele. Takže dělám to vždy ve svém osobním volném čase občas napíšu pár kapitol do téhle kroniky. Rozumím. Vy jste říkal, že nedokážete psát na povel, že vás musí osvítit nějaká políbit tam můza, ale vy musíte se řídit tady přání vašeho nakladatele. Ona nemůže říct, vaše nakladatelka, teď budeš psát o tom či onom a prostě musí to být. Vy si můžete určit, co budete psát. Ne, my to máme tak, že máme tak zhruba na rok a půl dopředu ediční plán, protože vydávat knížky v relativně velkých nákladech, jako ty moje, to je složitá fabrika, protože vy musíte mít na přesný termín domluvenou tiskárnu, ale hlavně musíte mít vazárnu, protože ty knížky jsou vázány velice kvalitně, to není žádná lisovaná, slepovaná vazba a to je dneska docela úzkoprofilové řemeslo, tyhle vazby knih. Musíte mít domluveného distributora, případně propagaci, takže já rok a půl dopředu vím, ke kterým termínům mám jednotlivé knihy odevzdávat.
vůli, kterou mám, je v tom, že třeba mám naplánováno, vyjde Oldřich 24, aniž bychom říkali jaký. Takže jako já, mě, když někde po vlastech českých napadne nějaký hezký příběh, který by se mohl odehrát v době Přemysla Otakara, no tak samozřejmě pak to píšu. Takže já víceméně strukturálně vím, co bych měl psát, zhruba v jakém stylu, z jaké doby, ale mám naprostou volnost, jestli se to bude odehrávat v Brně nebo v Chebu, do toho mě samozřejmě nikdo nemluví. A ani ne do stylu toho příběhu. A je pravda, že když někdy je nějaký problém, tak lze i přehodit, že středověky vyměníme za renesanční, když prostě mě to zrovna k tomu středověku netáhne. V tomhle mám skvělého nakladatele tady brněnskou Mobu, takže je to takové, jaksi na velice přátelské bázi, a ono je to i na té práci vidět. Pokud něco děláte jaksi se zázemím lidí, s kterými si rozumíte, s kterými se o té práci můžete diskutovat, tak ono je to takové uvolněné. Prostě nemáte to, jako když máte směnu a na té směně máte normu. A když ji nesplníte, tak prostě je zlé. Tohle ne, tohle opravdu prostě tvorbu nemůžete normovat. Historik, spisovatel, také publicista i horolezec Vlastimil Vondruška je naším dnešním hostem, který nás provází večerním vysíláním. Posloucháte Svobodný vysílač, studio Tapin Rádio, zdraví vás Vítek a po písničce se vrhneme do poslední části našeho rozhovoru. Hezký večer. Vítek vás opět zdraví na Svobodném vysílači, písnička nám dohrává, takže jsme tu zpátky s Vlastimilem Vondruškou, spisovatelem, publicistou i historikem, a my si povídáme o jeho knížkách, jeho tvorbě a jak vůbec vlastně tvoří. My jsme tu porovnávali feudalismus a kapitalismus. Myslíte, že aktuálně vlivem migrační krize, kterou jste tu zmínil, upadá nebo uvadá možná ten elementární křesťanský étos, který velmi slábne speciálně u elitních vrstev, vládnoucích vrstev, což se samozřejmě odráží do běžného života. Působí to jako určitá destruktivní nákaza, protože hospoda je taková, jakou jsou její číšníci, ne hosté, nemocnice je taková, jakou jsou jejich zdravotní sestry, doktoři, ne pacienti, a kostel je takový, jaký je jeho farář a ne farníci. Je to stejné i s naší společností, kde prostě u nás slábnou určitá křesťanská dogmata, která paradoxně ochránila středověké obyvatelstvo více než nyní. Víte, pokud pod pojmem středověká dogmata hovoříme o křesťanském milosrdenství, protože mě to jste měl na mysli, to neslábne. Já si myslím, že problém je jinde. Problém je v tom, že současné elity se příliš odtrhly od prostého lidu. A na tohle téma nedávno vyšla kniha Epištoly o elitách a lidu, kde popisují vlastně celou všechny tyhle proměny toho vztahu elity a lid. Ale on problém je v tom, že v současné době se různá politická a aktivistická dogmata zase z nejrůznějších důvodů nadřazují racionalitě. Ale racionální jednání přece nevylučuje křesťanské milosrdenství. A to se děje, když si vezměte, kolik různých charitativních organizací u nás působí, kolik lidé těmhle charitativním organizacím dávají, jak kdo kde pomáhá. My totiž nesmíme mít představu, že naší povinností je pomáhat celé země kouli, protože ani Kristus nedokázal spasit veškeré lidstvo. A navíc ještě my nesmíme směšovat pojem migrace s pojmem násilný vpád, protože migrace, a my furt tvrdíme migrační krize, ale ona to není migrační krize, to je prostě krize násilného vpádu. Protože migrace je něco, co od středověku existuje. Dokonce je to proces, který je užitečný, protože máte různé proměny demografické. Jsou oblasti, které z nějakého důvodu jaksi ztrácejí obyvatelstvo, jsou oblasti přelidněné, tohle se navzájem vyměňuje, jsou oblasti, které procházejí ekonomickou stagnací anebo naopak růstem a zase jaksi pracovní síly se přelévají. To vždycky bylo, ale od středověku musela platit tři základní pravidla. Ten, kdo přicházel na nějaké území, musel respektovat panovníka a jeho zákony, musel ctít domácí lid a jeho víru a musel se umět sám uživit. A na základě těchto třech principů migrace vždycky spolehlivě fungovala. A pokud se podíváte
třeba na národnostní složení naší republiky dnes, tak v současné době mezi námi žije kolem 500 000 cizinců. Poláci, Slováci, Ukrajinci, Rusové, Řekové, Vietnamci a až na drobné problémy, je to soužití bezkonfliktní. To je klasická migrace. Ti lidé sem přišli, přijali nějaký politický a zákonný étos, uživí se a i když třeba v soukromí si ctí své tradice, nevnucují nám svůj pohled na život, ale snaží se přizpůsobit majoritní společnosti, ve které žijí. To je migrace. Já jsem třeba někde v televizi zaslechl, že my máme povinnost všem pomáhat, protože v roce 68 spousta lidí z České republiky emigrovalo do ciziny a tam jim přece také pomohli. Ale ano, jenomže to pořád byla migrace. A ti lidé, kteří od nás utíkali, tak v Německu přece oni se snažili, respektovali majoritní společnost. A jak by se Němci na ně dívali, kdyby ti naši migranti z 68. tam chtěli začít budovat komunismus. No to je šupem pošlou zpátky. No a ti, kteří teď přicházejí tedy jaksi v rámci té nelegální migrace, no tak ti přece tu nechtějí žít, zase nechci generalizovat, samozřejmě, že asi budou takoví, kteří se chtějí přizpůsobit, ale podle nejrůznějších renomovaných výzkumů, které jsou k dispozici, tak oni sem přicházejí velice neznalí a přicházejí sem s tím, že tady budou žít podle svých představ a norem. Podívejte se do oblasti no-go zone, podívejte se do Německa, kde se ve jménu toho, že tam v obci přijmete 50 muslimů, tak najednou pomalu nemůžete slavit křesťanské Vánoce, abyste neuráželi jejich jednocit. Na náměstí nemůžete postavit vánoční stromek, protože je to urazí. A to je špatně, protože oni, pokud sem přicházejí a pokud by to byli lidé, kteří fungují na základě migrace legální, no tak oni sem přijdou, přijmou naše zákony, přijmou naši víru, přijmou to, co tedy ta majoritní společnost jaksi reflektuje a pokusí se sami živit a pak věřím, že by byli přijímáni. Ale pokud oni sem přicházejí s tím, že odmítají respektovat zásady majoritní společnosti, no tak potom to není migrace. To ať se na mě nikdo nezlobí, to je prostě naprosto něco jiného. A ještě navíc já si myslím, že nejenom konzervativní člověk, ale každý rozumný člověk by měl chtít, aby se dodržovaly určitá pravidla hry. Bez pravidel hry prostě nemá cenu hrát. No a jestliže tedy sem přichází spousta lidí, kteří porušují zákony, tak a už to, že tedy prostě oni se přeplaví nelegitimně přes nějaké hranice, tak řekněme ještě v případě války je to tolerovatelné. Ale pak tedy by měli někde tam na té hranici počkat, až budou registrováni a ne si prostě sebrat ranec a násilím jít do Německa, protože přes celou Evropu. Protože oni sem opravdu mnozí nepřicházejí, protože potřebují pomoc, ale proto, že jim někdo řekl, že v Německu je země zaslíbená. Takže oni prostě jako jim je to jedno, oni chtějí do toho Německa tam, aby se o ně někdo postaral. Čili je to, mnohých těch lidí je mě opravdu líto. To zase jako ano. A dokonce v mnoha ohledech si myslím, že neseme značnou část viny na sobě my, protože naše politické elity před nějakými 15-20 lety rozbily fungující struktury v severní Africe a na předním východě. Ve jménu různých ideologických dogmat, tenhle je totalitní, tenhle je to. Samozřejmě pak se žádné atomové zbraně tam nenašli, všechno to byly lži a my jsme v podstatě fungující systémy, které určitě nebyly z našeho hlediska ideální, ale tam fungovaly, tak jsme rozbili. V Libii byla třeba obrovská životní úroveň a my jsme to zničili. A pak se divíme, že teda ti lidé, kterým jsme vzali možnost obživy, tak oni sem přicházejí, ale oni sem přicházejí plní nenávisti, protože oni vědí, že jsme to byli my, kteří jim vlastně tu jejich zemi ničili. Takže spravedlivá odpověď je těžká. A proto si myslím, že jediná možnost je začít hledat cestu v tom, jak těmto lidem pomoci, ale v tom, že jim restituujeme zpátky ty zničené země. S tím, že jim pomůžeme ekonomicky, ale necháme je, ať si tam vládnou po
svém, protože nikde není řečeno, že náš demokratický model je ten jediný správný. Každá společnost má své tradice a ona někdy osvícená monarchie je často mnohem užitečnější než hejno tupých poslanců. To je určitě skvělé, přesně tak. Já myslím, že mnoha našim posluchačům mluvíte přímo z duše nebo ze srdce. My se k tomu samozřejmě možná ještě vrátíme v souvislosti s vaším článkem, který jste publikoval tuším v roce 2015 názvem Špatně mě vychovali, kde popisujete právě tyto teze, naprosto bravurně podchycené. Ale já jsem se vás chtěl zeptat, třeba že máme u nás v České republice i v mnoha jiných státech Evropské unie a nejen Evropské unie volby. Nepřijde vám, že se od dob králů, monarchů a knížat toho moc příliš nezměnilo. Následující berme hodně s nadhledem, ale já to zkusím trošku vylíčit. V podstatě jsme stále těmi poddanými, kteří mají krále, to znamená prezidenta, šlechtu, to znamená parlament, šlechta si platí místní knížata, to znamená krajské politiky, kteří bydlí v těch menších zámcích, statcích nebo hradech, to znamená vilách, a platí si také rytíře, to znamená armádu, která utiskuje pro šlechtu, to znamená pro parlament, ty poddané, které ždímají na a různých dekretech, to znamená vyhláškách, nařízeních nejen České republiky, ale Evropské unie. No a máme tu potom skupiny pěvců, hudebníků, trubérů, to znamená lobbystů, kteří pijí ódy na panovníka, na všechno, co panovník dělá, za což dostávají samozřejmě tučné peníze, provize, a čím více poddaných dokážou pro toho panovníka získat, to znamená volby, marketingoví poradci a tak dále. No a to můžeme potom projektovat i na vyšší celky nadnárodních institucí Evropské unie a tak dále, OSN, NATO. To znamená, funguje tady ta hierarchie moci stále jako ve středověku, jenom prostě s jinými jmény, funkcemi, rozřazeními, jo? Ale nemohli bychom to taky tak vnímat. Aby společnost fungovala, musí být vždycky rozstrukturovaná. Ty různé instituce, o kterých jste hovořil, to v podstatě je něco, co v té společnosti musí být vždycky. Jako těžko můžete zavést komunismus, aby by si byli naprosto všichni rovni, aby všichni dostávali stejně. To prostě nejde. A tudíž ta vnitřní struktura je správná. To, jak to pojmenujeme, jo? No, že to pojmenujeme jinak, a že si hrajeme na něco, co to v podstatě není. Ale víte, já si myslím, že v mnoha ohledech ten feudální systém, zase samozřejmě je rozdíl mezi středověkým feudalismem a feudalismem 18. století, protože ve středověku tak neexistovalo nevolnictví. To nevolnictví se začalo zavádět až od poloviny 15. století. Poddanství bylo víceméně na úrovni takových, jaksi řekněme, nájemců, někdy méně neprávných, ale prostě jaksi to. Ale z hlediska vlády si musíme uvědomit jeden obrovský a podstatný rozdíl. Za feudalismu vlastnictví hradů a politická práva byly dědičné. A tudíž se nevolilo. A tudíž panovník, který se staral o svou zem, a nežijeme v ideách komunismu, že panovníci byli debilové a že feudálové jediný, co uměli, že se ožírali a tloukli svý podaný. To není pravda. To prostě byli lidé mnohdy velice vzdělaní, kteří se v mezích svých možností starali o svěřený majetek a snažili se ten majetek udržet a rozhojnit, aby ho předali svým dětem. Proto oni měli často velice dlouhodobé vize. Když Přemysl I. se rozhodl, že česká politika bude cílit na rakouské země, tak dvě generace přemyslovcům trvalo, než tenhle koncepční politický záměr dokázali naplnit. Dědičnou politikou, dědičnou rodovou politikou. Ano, a to platí i u těch šlechticů a tak dále. A oni to spravovali jako svůj majetek. Žádný člověk přeci nebude svůj majetek úmyslně spravovat špatně. Dnes politici žijí od voleb do voleb. Je jim úplně jedno, co bude za 20 let. Proto se furt vyhlašují různé věci. Za 20 let nám bude líp, za 20 let snížíme emise, za 20 let zastavíme globální oteplení. Protože jednak to nikdo neověří a jednak jim je to jedno. Oni se potřebují těmihle sliby dostat znovu na 4 roky, tedy k moci. A v politice se plánuje vždycky pouze na tohle období od voleb do voleb, rok před volbama už je
je jedno, jestli dělám něco užitečného. Musím pouze tvrdit věci, aby mě lidi znova uvěřili a znova volili. Takže já spíš v té současné, ona zase nesmíme směšovat demokracii, řekněme anglickou demokracii 19. století, parlamentní, komunistickou s jednotnou frontou a třeba tím, co se děje dnes. Ona demokracie má obrovské výhody, ale má i obrovské slabiny. A od té doby, kdy vlastně vznikl parlamentní systém, tak se pořád jaksi politologové a tak dále psou, jaký systém by byl ideální, protože ona není demokracie jako demokracie, tam máte obrovské množství variant. A takže ta současná demokracie se do jisté míry ocitlá v krizi proto, že pokud se podíváte na to, co se dnes děje, tak pokud lidé mají jiný názor než politici, tak se okamžitě prohlásí za extremisty. Bohužel dnes se nectí demokracie v tom smyslu, že většinový názor, ať se nám to líbí nebo ne, který je vysloven demokratickým způsobem, je názor demokratický. A pokud nevrátíme úctu k demokracii, pokud nevrátíme úctu k názoru většiny, pokud budeme plédovat, protože minority mají jedině pravdu, pouze minority budou rozhodovat o tom, co dělá většina, tak tím podkopáváme demokracii a tím samozřejmě podkopáváme celý současný politický systém. Takže zase je to určitá nemoc, která spadá tedy do toho kivadlového efektu, v rámci toho ultramarxismu my rozbíjíme vlastně úctu k fungujícím strukturám a nadřazujeme ideologii v podstatě lidu. Aha. A to je špatně. Aha. Já bych se ještě teď vrátil k tomu, že vy jste zhruba před 3 lety napsal ten článek, který jsem zmínil, Špatně mě vychovali. A tady popisujete vztah k češtví. Jako jsou české dějiny, česká literatura, česká divadla, české památky, české tradice na folklorních festivalech a tak dále. A kladete to do souvislosti s dnešním kosmopolitstvím, kdy, a teď budu citovat, vychovali mě divně, protože všechno to, co jsem miloval a v co jsem věřil, je prý dnes špatně. Zločinem vlastizrady je dnes vlastenectví. Dozvídám se, že tahle země nepatří nám, Čechům, ale patří všem, celému světu. Dozvídám se, že o svém osudu nesmíme rozhodovat my, ale za nás myslí OSN, NATO, Evropská unie, lidskoprávní organizace a mezinárodní soudy. Dozvídám se, že národy, které dobře hospodařily, mají své bohatství odevzdat těm, kteří hospodařili špatně. To jsou skutečně slova, která bychom měli zlatým písmem vytepat na budovy našich státních institucí, ale kdybyste porovnal ohlas, který vyvolal tento váš článek v roce 2015 a dnes, zaznamenáváte určitý společenský posun zejména ve vyšších patrech politiky v rámci elit, v mocenských strukturách českých elit, a nebo máte pocit, že se obavy z vašeho článku prohlubují, naplňují více než v roce 2015? Já jsem v tomhle optimista, já jsem byl optimista i v době, když jsem tohle psal, protože já si myslím, že prostě je třeba říci to, co si člověk myslí, a neměl by kličkovat, protože člověk by se neměl stydět sám za sebe. A od té doby, co jsem tohle napsal, tak pokud se podíváte kolem sebe, tak za ty 3-4 roky, tak se spousta věcí proměnila. Ta Evropa začíná se od toho evropanství pomalu zase přiklánět k tomu principu národních států, což neznamená, že by neměla Evropa spolupracovat. Evropa od středověku spolupracuje, ale je chyba, pokud bychom to přirovnali ke středověku, pokud by evropské státy nerozhodovaly sami, ale rozhodoval za ně papež v Římě. Celý konflikt středověku byl o tom, do jaké míry můžete papežův univerzalismus, který chtěl rozhodovat o celé křesťanské Evropě, nadřadit rozhodování jednotlivých zemských politických elit. Nakonec po dlouhých bojích se podařilo ten papežův univerzalismus jaksi potlačit. Jsme ve stejné situaci. Bruselský univerzalismus teď je tedy na vzestupu, nebo tedy jaksi už začíná, jaksi, myslím si, že už ta kulminace je pryč, že už začíná, je na sestupné trajektorii. Takže teď je jenom potřeba znova začít hledat rovnováhu mezi rozumnou evropskou spoluprácí a dodržením principu národních států a národní suverenity. A když jsem tohle psal, tak ono to opravdu v té době bylo jako velice rozbouřené, ale od té doby přeci máte Brexit, vezměte si volby Itálie, Rakousko, Maďarsko, Polsko,
i ty naše, popravdě řečeno. Takže ty principy, ty národní, tak se začínají znovu oživovat. On je to běh na dlouhou trať, ono nic nemůžete změnit mávnutím kouzelného proutku, protože politika je způsob, jak jasnou a rozumnou věc uděláte co nejpomaleji a nejsložitěji. Takže ono se to teď bude pomalu a složitě znovu napravovat, ale i ta dikce médií a tak dále, alespoň těch rozumných, tak se začíná jaksi měnit. A i spousta lidí, já co jezdím po knihovnách a s lidmi si vyprávíme a tak dále, tak i spousta lidí, které jsem potkal, tak v podstatě souhlasí ne úplně doslova, ale samozřejmě s těmi základními principy, které jsem tam napsal, samozřejmě souhlasí. A to je něco, co si myslím, že je skvělé a že bychom tuhle věc měli neustále podporovat, protože neznám v lidských dějinách stát, který by byl úspěšný a svobodný a který by současně zahodil svůj národní etos. Doufejme, že se to bude opravdu takto vyvíjet. My se blížíme k závěru našeho rozhovoru. Zeptám se vás, není příznakem vašich knih skutečnost, že dnes Evropa, teď hovoříme o České republice, takže procházíme jakousi krizí identity a proto se lidé spíše více zajímají o to, jak lidé dříve žili, co si mysleli, jak pohlíželi na svět. Nemůže to být i tím, je to skutečně třeba dobrá zpráva, neuchylují se lidé do minulosti, aby unikli, řekněme tomu, neutěšenému stavu současnosti, současné reality, tvrdé reality. Já tedy, pokud se sám pro sebe mapuji posledních 150 let naší historicky orientované literatury, tak máte pravdu v tom, že vždycky v dobách, kdy národ prožíval nějakou krizi identity, tak se velice ochotně vracel k četbě historických románů. Ale nemyslím si, že by to byl únik. Já si myslím, že naopak lidé v tom hledají inspiraci, protože i když je to podvědomé a ono se to tak moc neříká, tak přesto každý cítí, že oni ti naši předkové byli chytří. Oni vlastně dokázali tisíc let udržet svou svobodu, dokázali udržet svůj jazyk a tak dále. Takže spousta lidí naprosto podvědomě se vrací do minulosti a hledá tam nějaké vzory. A hledá tam ani ne únik, jako spíš odpovědi. Případně pokud někoho trápí to, jak v současné době hanebně se nakládá s rodinou a s pohlavími a tak dále, no tak kde jinde budete hledat odpověď než v dobách, kdy to fungovalo tedy po celá staletí spolehlivě a trochu jinak. A tam samozřejmě člověk se snaží si představit, jak to vypadalo tehdy, jaké problémy z toho mohly být, jaká pozitiva, no a pak automaticky si to přenáší do svého současného života. Má spisovatel čas i na čtení cizích knih, abyste třeba mohl porovnávat, jak kolegové pracují s jazykem, jak nakládají s různými motivy, jestli to nevnímáte spíš jako profesionál, než jako čtenář, který si chce prostě tu cizí knihu užít. Vy jste tady mluvil právě o George Simenonovi, o Agátě Christie, o Danu Brownovi a tak dále. Čtete vážně v jejich knihy, máte na to čas? Snažím se, i když teda pochopitelně času moc není, ale taková ta touha vědět, jak to dělají ostatní, tak to má každý asi autor. Nicméně občas narazím na nějakou knihu, která je v uvozovkách tak dobrá, že ji opravdu přehltám s nadšením jako čtenář a ne jako spisovatel. Jasně. Takže takové knihy jsou. Naopak, když je to kniha, která mě nějak extrémně nezaujme, tak si třeba přečtu kus, abych teda jenom viděl, jak ten autor pracuje s motivem nebo tak, a ne vždy ji dočtu. No a když tedy mám opravdu jaksi splín nebo si chci opravdu jaksi pochutnat, tak raději sáhnu tedy po nějaké osvědčené klasice. Já jsem v úvodě ještě zmínil a zmiňoval jsem to i v rámci našich předělů ohledně písniček, že vy jste přes 20 let ještě horolezec, nebo vášnivým horolezem ještě horolezete? Už ne. Byl jsem téměř 30 let, jsem se vrcholově věnoval horolezectví. Ale jaký nejvyšší vrchol jste vylezl, když jste byl vrcholovým horolezem? Na Mont Blanc víc to v Evropě nejde, ale na Mont Blanc jsem nevylez turisticky, já jsem jako tam, co se na Mont Blanc chodí, tak tudy jsme se stupovali, jinak jsme lezli z druhé strany přes hřeben. Ale a mám za sebou, řekněme, v těch Alpách Matterhorn, Monterozu, různé těžké technické výstupy, třeba na Egile, Dimidi, v Dolomitech a tak. Ale
No a v Tatrách snad není kopec, na který bych třeba různýma cestama nevylezl ze třech různých stran, protože já jsem vlastně na vrcholu svých sil byl v době, kdy nás vlastně na západ pouštěli málo, to jsme vždycky museli sehnat příslip, no a na to, že bych se dostal někam do Himálají, nebo tak to vůbec nebylo pomyšlení. Ale bylo to, to je sport, který mě dal strašně moc, protože to je sport poctivý. Tam jste vždycky sám za sebe a tam si nemůžete lhát do vlastní kapsy. Tam prostě buď umíte, nebo neumíte. Máte proti sobě tu přírodu a tu zemskou gravitaci a musíte opravdu si to prostě všechno zasloužit sám. Vkopaný, když vás to nebaví, no tak běžíte podél té čáry, nasimulujete pád, necháte se odnést na nosítkách. To tady není. Tady prostě jste v té stěně a když vás to nebaví, no tak máte smůlu. Prostě jste se nahoru nějak dostat musíte. Takže to byl sport, který mě dal strašně moc a navíc to je i sport takový ten, ty hodnoty toho vztahu mezi lidmi, takové to rytířství, ta čest a tak, tak v době toho mého mládí, tak to skutečně tenhle sport reprezentoval. A stane se třeba někdy, že se zkušenosti z vašeho horolezectví nějak můžou protnout vaším psaním, že to aspoň takto užitkujete, nebo to vůbec není možné? Samozřejmě. Zrovna ve středověku byly horolezci. No ne, před prázdninami vyšla knížka, která se jmenuje Jičínské pole mrtvých a tam klíčová část se odehrává v Prachovských skalách a tam jsem tedy zúročil to, že ty skály samozřejmě znám, takže tam se i popisuje, jak to je renesanční příběh, takže na vršku toho jednoho skálního bloku, na který se dá vylézt jenom složitě horolezecky, tak taková sektářská skupinka, tak nebudu vyprávět detaily, ale to je prostě kniha pro pískové horolezce. A ty vám třeba napíše nějaký kritik, který vám vytkne, že ty Prachovské skály v tom během té renesance nebyly v takové podobě jako dnes, protože víte, jako dnes, jo, byly pořád stejné. No ježišmarja, to bylo to zarostlejší, ale nebyly tak poničený samozřejmě, ale jako fungovaly. A kolik máte přátel, kterým důvěřujete do takové míry, že byste byl ochotný se s nimi navázat na jedno lano, společné lano? Ano, to je takový příměr, který jsem někde napsal. No, je jich asi vícero, ale prioritně, pokud by bylo úplně zle, tak obrazně řečeno bych se tedy byl ochotný na lano navázat pouze se svou rodinou. Poslední otázka, co máte aktuálně rozepsaného, co vám leží, nechci říct v žaludku, protože spíš kdo vám leží v žaludku, ale spíš co vám leží na stole, nebo jak už jsme řekli v tom laptopu, tak, který nikdy nepřipojete na internet, co máte rozepsáno? Tak já, protože samozřejmě pracuji vždycky jako s nějakým předstihem, tak momentálně tenhle měsíc vychází poslední díl husitské epopeje, 7. závěrečný díl. V lednu vyjde další Oldřich Šlumu, který se jmenuje Duch z Nojemských katakomb. Ten už je také hotový a odkorigovaný. A aktuálně píšu první díl nové ságy, která se bude jmenovat Křišťálový klíč. A je to taková velká rodinná sága, která se odehrává v mezidobí od v podstatě těsně po 30-leté válce do napoleonských vojen a vyprávím tam osud několika generací původně sklářského rodu, který se přesídlí do severních Čech, ale pak samozřejmě jeden z nich se věnuje plátenictví a tak. A je to takový příběh, který ukazuje takový ten entuziasmus lidí, kteří poté, co začali padat různé feudální překážky a ty různé monopolistické a privilegované věci a začalo se rozvíjet manufakturní podnikání, tak oni najednou, vlastně taková ta první generace těch ještě ne raných kapitalistů, takových těch, kteří tomu ranému kapitalismu předcházeli a kteří najednou pochopili, že prostě oni mohou mít osud ve svých rukách a oni, to jsou historické zprávy, co teď budu říkat, oni skutečně dokázali neuvěřitelné výkony, protože třeba ty sklářské kompanie, které zakládali ti naši obchodníci, sklářští, no tak to byl systém, který byl dokonalejší než všechny socialistické PZky dohromady. A nebo mnozí obchodníci třeba tehdy začínali tak, že oni na trakaři vozili sklo do Hamburku. Na trakaři z nového oboru do Hamburku, kde ho prodali, vydělali na tom a takovýhle se vykonali třeba 15, než si vydělali na to, aby měli vůz s koněma. A takovýhle příběh najdete hodně. Takže já bych tam chtěl jaksi popisovat právě takovou tu dobu opravdu toho obrovského nadšení, protože my máme pořád 18. století zafixováno díky Jiráskovi jako dobu temna. Tak já to tomuhle pracovně říkám jasno, protože on byl obrovský ekonomický rozdíl mezi
zemědělskými rovinami a těmi kopci, ale ono to temno ani v těch rovinách nebylo tak dramatický. Ono to spíš byl útlak, řekněme, národnostní, ale až na období nějakých hladomorů, nebo pokud tam měli nějakého opravdu zlého feudále jako Breda nebo někdo takovej, tak ani ty podaní si zase nežili tak jako strašlivě špatně. Ostatně z té doby přeci pochází vrcholná díla lidového umění. A kdyby oni si žili tak špatně, myslíte, že budou mít nádherný vyšívaný kroje, malovaný truhlice, budou stavět nádherné stavby? Ne. Takže chtěl bych prostě trošku, stejně jako v husitské epopeji se snažím trošku uvést na pravou míru tu idealizaci husitů, tak tady se zase snažím trochu na pravou míru uvést tu představu, že ti lidé jenom trpěli. Jaksi, lidé mají vždycky tendenci, i když žijete v relativně nepříznivých podmínkách, tak je to vyžijete jednou. A tudíž vždycky si každý snaží ten svůj život nějakým způsobem ozvláštnit a zpříjemnit. Takže i v dobách, kdy ti lidé jaksi měli problémy, tak přesto se dokázali smát, bavit, nefňukali, měli rodiny, milovali se, ctili pravdu. Čili tohle to bych chtěl zobrazit v té nové epopeji, kterou píšu. Tak jsme si prozradili, na co se můžeme od pana Vondrušky těšit v následujících měsících, tak mě napadá třeba kronikáři. To museli mít velmi těžké, protože oni si vlastně nemohli hezky upravovat ten text ve Wordu, dělat korektury. Oni to, co vlastně napsali, tak nemohli smazat, nahradit jiným slovem nebo překopat úplně strukturu vět. Umíte si ještě představit psát tímto způsobem? Tak to, co kronikáři, co chudák Alojzí Rásek. No. Si vezměte, co toho napsala, taky to nemohu upravovat ve Wordu, ale u těch kronik různí lidoví písmáci, tak já si nejsem úplně jistý, že to zapisovali přímo. V některých případech oni si třeba dělali poznámky a pak po nějaké době to všechno shrnuli dohromady, protože mnohé ty staré letopisy nebo ty Vavákovy zápisky a tak oni nejsou úplně bezprostředně aktuální. Ono tam vždycky shrnuje třeba období měsíce nebo nějaké doby. Ale jinak tehdy ti lidé uměli s tím jazykem mnohem více pracovat než dneska, protože oni školy byly postaveny na tom, že jednak do těch škol chodili jenom ty talentovaní, to není jako dneska, kdy tam vezmou každýho, a tudíž a ti, co byli talentovaní, tak se ještě učili pracovat s jazykem, učili se diskutovat, učili se rétorice, chodilo se na různá kázání, což byly taky útvary, které kultivovaly způsob řeči a komunikace. Takže oni museli být v tomhle jaksi mnohem zdatnější, než jsme my. Takže dneska, že jo, ještě my, když jsme jako sváděli holky, tak jsme museli ukecat. Že jo? Jasně, a to často museli být jako velice, jaksi, velice sofistikované rétorické projevy. Dneska pošlete smajlíka, že jo? A tím jasně, je to daný. Jasně. Takže prostě tenhle ten úpadek komunikační je. Takže dneska nám třeba připadá neuvěřitelné, že v těch kronikách jsou někdy opravdu nádherné formulace, ale oni to dokázali často opravdu na první dobrou. Kdyby byl čas nafukovací, tak bych ještě rád přifoukl jako flétnista z konzervatoře, na to mám plíce i dech, ale s příčnou flétnou je to u mě asi tak, jako s tím vaším horolezectvím. Já vám nesmírně děkuju, že jste si vyšetřil váš opravdu vzácný čas pro nás na Svobodném vysílači, který musíte dělit mezi psaní, besedy, divadlo. Víte, k tomu divadlu jsme se ani nedostali, možná částečně jenom trošku vlastně. Ohledně té hry, která bude ještě, bychom měli na závěr prozradit ta data 14. 22. září, pardon, listopadu, ale kdy? Kde vlastně? 14. listopadu v Písku v divadle a 22. listopadu v Praze na Dlabačově, kde je takové multikulturní centrum. Tak, vy jste řekl multikulturní, to mě trošku zarezonovalo, že jsme se tady bavili, ale to nebude určitě. Ale ono, to slovo multikulturní také nemusí být špatné. Ano, to, ano. Jako no, to má tu negativní konotaci a pejorativní smysl právě v těch souvislostech, tak jsme se bavili. A ono, já jsem je možná urazil, oni jsou možná multifunkční. Multifunkční, ano. Nemáte pravdu, multikulturní, ne, multifunkční, ano. Multifunkční, tak, my budeme také multifunkční. Já vám přeji hodně úspěchů v další tvorbě, abyste dosáhl toho kulatého čísla stovky vydaných titulů. Dnes jich máte kolem 70, že? Tak, ano. Pouhých 70, tak to je tedy nic moc. Já se, ano, musíte, řečeno slovy Hrabala, musíte se víc snažit, pane správce. Tak, mějte se, pane Vondruško, moc hezky a děkujeme vám za úžasný rozhovor a příjemně strávené chvíle na vlnách Svobodného vysílače. Děkuji za
za pozvání. Naschledanou. Tento i ostatní pořady si, vážení posluchači, můžete stáhnout nejenom v našem rozhlasovém archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete zavítat rovněž na náš YouTubeový archiv, kde můžete jednak odebírat naše pořady a můžete se stát pravidelnými posluchači našeho vysílání. To by bylo vše. Naším hostem byl spisovatel, historik a publicista Vlastimil Vondruška, který se s vámi také loučí, a loučím se rovněž i já. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám příjemně strávené chvíle při poslechu dalších pořadů Svobodného vysílače a těším se s vámi opět příště. Naslyšenou. Hezký večer.